Co v té projíždějící koloně můžete vidět, tak jsou různé typy britských druhoválečných motorek. Kombinovaný oddíl jich měl celkem 7. Plnili funkce různých motospojek. Dále 3 jeepy, zase stejně jako měl kombinovaný oddíl v roce 1945, taky měl převážně velení. A za nimi následují Universal Carriery, které převážely pěchotu a měly tu ochrannou funkci na tu protiletadlovou baterii. To poslední obrněné vozidlo je White Scout. Přesně ten typ tady na pomezí v roce 1945 nebyl, ale byl ve výzbroji Československé obrněné brigády. On je zajímavý tím, že je velmi podobný half-tracku, americkému kolopásovému vozidlu, které vlastně se na tom osvobozování také podílelo. Kombinovaný oddíle, zaseda! Kombinovaný oddíle, možná nastoupit! Ja, da. Rovnat! Pane podplukovníku, kombinovaný oddíl je nastoupen v pomezí na území Československé republiky. Vítejte doma. Styčte vlajku. Vojiné, vystupte! Ke styčení vlajky. Dobré, god! Poctě, zbraň!
Groze! Zbraň! Vojáci, přiblížili jsme se k hranici československé a vstupujeme jako první československá ozbrojená jednotka zahraniční armády ze západu na půdu republiky. Je se tak v době, kdy situace na všech frontách je zralá pro konečný den vítězství a kdy východní část naší země už dýchá svobodně. Přišel náš den a na báze končí splněním snu, který jsme mnozí z nás měli v exilu po dlouhých 6 let. Vracíme se domů. Bohužel nenajdeme asi naše domovy takové, jak jsme je opustili. Naši krajané, kteří byli vysvobozeni z nacistických vězení a s nimiž jsme se sešli předevčírem v Bamberku, vylíčili nám poměry doma. Popsali nám poměry ve věznicích a utrpení v koncentračních táborech, krutosti SS-manů, kterých se dopouštěli na našich lidech. Tyto zlotřilosti přesahují meze lidské představivosti. Ti, kteří nám o těchto krutostech vykládali, byli z toho mála šťastní, kteří přežili hrůzy koncentrátu. Připomeňme si, že dnes vstupujeme do pohraničního území československého, které je obydleno Němci. Tito Němci v kritické chvíli zradili republiku a pod vedením Konráda Henleina nám vrazili nůž do zad v roce 1938. To nemůžeme zapomenout. Styčujeme dnes státní vlajku na západní hranici Československa jako symbol státní suverenity. Podobně učinila Československá armáda loňského roku na východní straně republiky. Činíme tak v den 1. máje ve svátek práce, němuž vydal ministr národní obrany generál Svoboda zvláštní rozkaz. Uvádí se v něm mimo jiné, že československá vojska na západě se blíží k československé hranici. Tento slavnostní okamžik musíme znovu zdůraznit svou vděčnost za pomoc statečným armádám americkým, britským a sovětským. Jejich společným úsilím je drcena německá skupnost a nacistický jed. Tento slavnostní okamžik připomeňme si znovu slib, který za nás učinil v roce 1937 prezident Beneš nad rakví prezidenta Osvoboditele. Prezidente Osvoboditeli, odkazu, který jste nám vložil do našich rukou, věrni zůstaneme. Republice zdar, Americe, Velké Británii, Sovětskému svazu zdar. Pozor! Prdíle, pozor! Rozchod! tekutiny.
Zastavil, řekněme. No, aby tady byl prostor, no. Jo, že to je takhle. To je takhle. No, ale Ondrášku, tady je samochod. Ono je pravda. Pamatujte, kde kdo stojíte. Jo, nastupovat, tak ať se... Pak přijeli. Tak si zeptáme, jestli nejedou na kef, tak by nás dali ruku. Jo, jasně, tak ahoj. Ahoj, ahoj. Poprosit na stranu. Ještě na stranu.